Nyní už jenom malá tečka na závěr. Trojtečka. Děcka. Trojděcka. Jak to bylo, pohádko? Já bych jenom na úvod chtěla říct, že jsou to slova Boženy Němcové, která říkala, že děti jsou boží dar a že bychom je měli vychovávat tak, aby to bylo dobré pro ně, nikoli pro nás. A tak jsme k tomu přistupovali i my. Takže bude to dneska dobrý hlavně pro nás. Vystoupíte. Urodilo. Co bych si tak pozbírala. Dobrý den. Dobrý den. Ty, kdo já jsem? Tak. A já bych potřebovala teď pozbírat spoustu pohádek do své nové knížky. Pomůžete mi? Koukám, že máte pro mě něco přichystané. Tak já se jdu na to podívat. Tak jakou pohádku máš ty? Mariam. O slepičce a kohoutku. A proč pak ten šátek, vzpomenete si? Proč je voda dál šáhu šáva nejky? Jasně, děkuju, Mariánko. Co pak máš ty pro mě, že ty Perníkovou chaloupku s pozdravem ze Sobotky. Tu si se píšu do své knížky, taky určitě děkuji. Co máš pro mě ty, ty? Vyhrát, koupřemu se hrát. Co to je za pohádku? Princ Bajaja. A proč je to Princ Bajaja? Co to je za koní? Umí mluvit a je to jeho koníček. Děkuju, to je skvělá pohádka. Co máš pro mě ty? Aniško. Popelku. A to je její co? Koníček, který zapomenul na tom. Děkuju. Co máš pro mě? A tohle je dlouhý? Aha, a já to nepoznala. Děkuju, já si to musím všechno zapsat, abych si to pamatovala. Co máš pro mě, ty rozi? Sůl nad zlato. A je opravdu sůl nad zlato? Jo, dobrá, tak uvidíme. Děkuju. Co máš pro mě, ty cecilko? Tak je to jenom dej. Zkusíte uhodnout, co to je? Ještě voní další, už se těším. Co máš pak hezky? A proč to jablíčko vzpomeneš si? Jo, bylo den jablíček. Den jablíček? Měsíc jablíček? A měsíc jablíček je kdy? Září. Září a pomohlo Marušce. Děkuji. A ještě tady mám poslední pohádku, kterou jsem přeskočila. Pěhnačka a smolička pacholíčka. Smolička pacholíčka, a víš, že toho neznám. Vy ho znáte? Jo. Co kdybychom se tady spolu teď vyprávěli a já si to všechno zapíšu do té pohádkové knížky. Jo? Jste do toho se mnou? Nenecháte nás v tom tady? No, tak jo, tak jdeme na to. Já si otevřu knížku. A pohádka každá začíná. Víte jak? Bylo, nebylo. V jednom lese byla chaloupka a v té bydlel smolíček, pacholíček. Nasekte čepice, kam chcete. A kdo chcete? Smolíček, pacholíček. Tam bydlel tam by byl jenom s jelenem. Poprosila bych hlavního jelena Elišku, co každý den jelen Smolíčkovi říkal. Klidně se postavte. Nikomu neotevírej. Co na to Smolda? Neotevřuj. A jelen odešel daleko na pas.
Smolíček, Pakolíček byl doma sám. Naházejte čepici do prostředka, nebo má to být. Protože přijde Smolíček, Pakolíček. Byl doma sám. Hrozně se nudil, nevěděl, co má dělat. A tak si trošku schrupnul, ale někdo za ním najednou přišel. Teď celkově jenom si jdem k sobě. Najdi si tam svůj, jo? Postavte se, Milátko, postavte se. Dělá? Mám je poláce na jevišti. Ale vy to nevidíte. Nemusím vědět, jenom aby vás viděl, jo? Tak. Najednou se ozvalo zaklepání. A za chvíli byli slyšet i hlas. Slyším, někdo na mě bouká a volá mě. Kdo pak jste? Ale jelen mi zakázal komukoliv otvírat, tak to já nesmím otevřít. To ani náhodou. Dobrutně pro mě máte? No to jelen říká, že mi budete sotali slibovat a nemám otvírat, tak nic. Ostružiny. A co ještě? A maliny, já! Maliny. Hraček a hrát si s váma, no to bych mohl na dva prstičky bych mohl. Tak jo, tak já otevřím. Smolíček otevřel. Popadli Smolíčka v čepici. Vzali Smolíčkovu čepici, takže celýho Smolíčka, a šli do své jeskyně. Nejdřív šli potichu. Tak začalo pršet, tak jsem rychle utíkal. A když se schovali do jeskyně a museli jít hrozně hlavně se tou jeskyní pomalu, aby se nebouchli tý jeskyní. Pozor, je tady řeka a musíme jí přeskákat po kamenech, aby se jeskyňka nenaučila. A ta řeka zamrzla, takže po ní musíme prošli. Některé jezinky mají brusle, přesně tak. Až došly jezinky do své jeskyně a uprostřed té A uprostřed té jeskyně zavřeli Smolíčka do jedné. Do jedné jeskyně díry. A protože se těšili, až si ho uvaří a sní, tak si připravili takový taneček. Zahoj!
křičel, že to jelen uslyšel, ale musel zdolat spoustu překážek. Běžel, Julíku, přes co? Přes smaly. Přes malouky? Přes plomy. Přes tušiny. Přes skály. Přes skály. Přes klacky? Přes mraveniště. Vysoké mraveniště? Přes kameny. Přes kameny. Ale přiběhl. Vesně. Zoupal, strašně zoupal. A pak na jeskynky napište svoje parohy. A odvedl si svého smolička, pacholička doma. Si čepit se ujete kloužek, jo? Nebo půl kloužek. Ať jsme byti. Koukněte na Jelena. Julinko tam, Jofinko tam, kejte na Meško, Jofinko. Posaďte se. A Jelen. Kde máme Miládu? Nechceš, dobře. Tak no, Máruška, dobře. A Jelen se ale trošičku na Smolíčka zlobil. Smolíčku, prosím otevírá, protože nám Smolíček strašně moc věcí sliboval. Smolíček. Teda jecký. Já jsem z toho tak pomatený, viď? Že jo, Jelen? Sliby, chyby, přesně tak. No a co budeme, co teda... Protože se mě chtěli upéct. Neslíbíme něco Jelenovi. Tak jsi neměl otevírat. Ale my jsme nevěděli, že to jsou sliby chyby. Tak proč se otevírat? Protože jsme to nevěděli. A už jdeme kolovrátek. Neslíbíme něco Jelenovi? No, už smoč. Nikdy neotevřeme. Slibujeme to všichni? Jo. Ale Jelena zase bychom chtěla, aby si s náma hrál častěji. Tak jo. Jo, tak si spolu zase hrát. Blízko budeš chodit, jo? Tak fajn. Jelene, my ti zaspíváme. Obrovské životorojení.
jeviště na vás vypadne několik obrazů toho, jak vypadá život ve svém rozkupu. Ve poťouchám tichotání a kolotání. Ve víření a dravosti. Ve tikajícím tajemstvích úžasných očí, ve tišinách samoty. Rytmus a bubnování a spousta melodií. Ve zárodka života smrt se směje, ležíc na kavalci, utírá si rukávem mordu. Vzduch náhle prořízne věta. Řekněte, jak vypadá se? Jako plát. Jako smradlová ponožka. Jako krev. Jako škola. Jako výroba. Jako školní jídelna. Jako zase čepici. Jako samota. Jako nůž. Jako černá díra. Jako Harry Potter. Jako zádech. Jako zákon. Jako hrstvo. Jako rozlov. Jako rozlov. Jako myslivec. Co? Jako myslivec. To jsem já. Poslal mne pan Zeman. To jsem já. Povedla a já do komory. Popadli se paní. Hej, pane Zemane, tu máš tu lani. O, blázně moudrá, to je má paní. Kamarád a já. Ne, my jsme tady dva, kamarád.
tam? Kamarád a já. Nadělali na mě kleve, že prej jsem měl děvčat 9. A já mám jen tu jednu. Ta je hezká, tu se vezmu. Čekej. Srdce pilou, papírovou, stříbrem, zlatem, vyhladou. Víš, co jí řek? Jdi, má milá, jdi do lesa, podívej se, jeli rosa. Rosička je pěkná, bílá, roste na ní rozmarína. Á, to bolí, jsi normální. Leď můj poslíčku, pořád potěšení mému. Pozdravuj ho na stokrát a dej vědět jemu, že ho věrně miluju, ve svém srdci nosím, aby přišel večer na, že ho věrně prosím. Je, motýl. Na vrbě pták, potoce rak, v rybnice rybice, má zlatá dívčice, já tě mám rád. Zelené háječku hory pukají, zelení myslivci se dobře mají. Ochrání slunce z rána, když padne k srdci střelná rána, nožičky klesají. Prásk! Jak hrdlička, když houkne střela, do nebesklenutí, nám píseň z kraje odletěla, Bůh ví kam. Hrdličko bílá, vrať se k nám, a i když už si smích zapomněla přijít k nám, tak jak si celá smutná i s tou stvavenou pernutí. Na vás ale čeká venku. A pan lektor si přál, abyste jenom vylezli sem před dveře a oni si vás už potom na tu zahradu odvedou. Bude to hudební pí dílna a řád dílna. Vítám vás na předváděšce naší hudební pídílny a řádílny. Jenom řeknu, co jsme dělali tady
dětskama od 10 do 14 let. Snažili jsme se improvizovat. Snažili jsme se improvizovat a hledat, jaký smysl má lidová písnička dneska, jestli se dá rozžít, anebo jestli je to jenom nějaký folklor. V podstatě to, co se tady dělalo celý týden, tak jsme dělali i my. A vyšly z toho písničky, lidové písničky, které jsme si sami napsali. A máme pro vás připravené tři, které vám zkusíme tak nějak přednést. A teďka v tuto chvíli v té anotaci bylo napsáno, že naše dílna roztancuje Sobotku. Docela tak jako drze. Takže abychom tomu dostáli, tak se pokusíme společně tanečním krokem přejít odsud na zahradu, kde se to bude odehrávat dál. Takže pokud chcete tančit s námi, můžete tančit s námi, my si pro vás přijdeme a jinak pojďte s námi a užijme si ten krásný moment toho, že někdy třeba nevíme, co se bude dělat, ale něco se z toho stane. Má v sobě už rovnou vepsáno hereckou nebo divadelní, nebo chcete-li performativní akci. A tak jsme z toho vycházeli a ty písničky, které jsme dohromady psali a vytvářeli, a které to opravdu vlastně pochází ze zážitků a příběhů dětí, které do té dílny přinesly a které jsem já potom jenom jako Karel Jaromír Erben sepsal nějakého tvaru, ale jinak je to vyloženě tady lidová tvořivost, tak nám z toho vznikly tři, respektive dvě a jeden vánoční příběh. To vám tady teď ukážu. První se jmenuje Aneška šla černým lesem. Je to příběh Anešky, která tady s náma není, protože musela odjet, ale všecko, co se zpívá, je pravda.
Skoro. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Stromy, které kolem stály, k ní se stahovaly, ale ona ne, utekla a neví. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Stavoval jí divnej tejpek, říkal holko do vedutě, ale ona ne, utekla a neví, kde je. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Za stromy, co kolem stály, příšery vykukovaly, ale ona ne, utekla a neví, kde je. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Aneška šla černým lesem, všude strom a samej strom. Když plhala na stromeček, uviděla světýlko, povedlo jí na mítinku a tam našla svou maminku a i svého tatíčka, tam u jejich autíčka. Další písnička taky pochází z příběhu Anešky, ale Anešky, která tady zrovna náhodou je. A jmenuje se Šla jsem koně sedlat. A je to taková, řekl bych, mravoučná píseň o tom, že bychom se měli ke zvířatům chovat hezky. Jinak to nedopadne dobře. Koně sedla, šla s ní na procházku, šla se koně sedla, šla s ní na procházku, a on mě tak jsem vzala piší, hop. Šla jsem koně krmit, šla mu koupit žrádlo, šla jsem koně krmit, šla mu koupit žrádlo. A on mě kaus, a on mě kop, a tak jsem vzala piší, a tak jsem vzala piší, šla jsem koně jezdit, ať ví, co se patří, šla jsem koně jezdit, ať ví, co se patří, on na mě soud, a on mě kaus, a on mě kop. A vzběl se do krajiny, hop, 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 hop. A vzběl se do krajiny, hop, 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 hop. Tak a na závěr naší předváděčky bychom vám chtěli předat vánoční příběh. Hraniččin vánoční příběh, který se také samozřejmě celé jistě stál. A je v něm taková lidová písnička, krásná, letní na závěr. Můžete si ji zaspívat s náma. Vánoční příběh. Hodně letní. Možná lední. Lední.
tři. Proč zrovna dneska? Taková smůla. Tati, co se děje? Vypadl trout, nikdo mi to nebere, zkažené Vánoce. Proč zrovna dneska? Já to ještě chvíli nadával, když najednou celý pokoj se rozdářil. Všechno světlo šlo od našeho vánočního stromečku. Že by vánoční zázrak. Považujeme tímto sobotku za zakončenou a těšíme se na vás příští rok. A tímto považujeme 66. Šrámkovou sobotku za...